Takže čau lidi, já jsem Číža a vítejte u další ochutnávky. A dneska tady mám z Enapa za 15 kaček koupený Absolute Speed. Co se týče plechovky, je to 250 a tady vzadu můžeme vidět nějaké blesky. Pak tady Speed, Absolute a pak AVE. Obyčejné víčko, datum spotřeby. Nějaké to složení a co se týče plechovky, tak se mě moc nelíbí, přijde mě taková děsně jednoduchá, že i desetileté děcko dovede udělat fakt jako lepší plechovku, že je to fakt jen takové dva nápisy a třeba si myslím, že Mixed Up za 6 kaček jí má daleko hezčí než toto za 15. Pamatuju si, když to stávalo 10, ale už to stojí 15 a já si myslím, že to může mít otevřít. Takže poklepu. Pěkně stříknul. A mám tady nachystanou už skleničku s vhledem. Venku je totiž docela teplo, tak co by ne? Takže je to takové bublinkovaté a ohni takové do zlata. A vypadá tak úplně takový ten levný shit. Jako co, jak kdyby chuťově nechutná moc dobře, ale ani ne nějak špatně, takže já si myslím, že může mít čuchnout. Takže voní to jak takový typický tuty shit. Takže já si myslím, že může být na chuť. Takže chuťově je to hodně takové sladké. Chutná to, já nevím, jak všechny takové ty levné, já nevím, Mixed Up. Pak co tam je ještě, se podívám. Aha, Basic. A ty Mixed Upy, tak to chutná velice podobně, jenom je to takové sladší. Jako chuťově to není špatné, ale není to ani nějak výtečné nebo tak něco. Ale tak, jako, není to zase úplně nějaká špatná chuť. Takže za plechovku bych dal 3 body z 10, jelikož se podle mě fakt nepovedla. A za chuť dávám 5 bodů z 10, to kvůli tomu, že jak kdyby chuťově to není špatný, ale zase ne nějak vynikající. Takže jestli se vám videjko líbilo, tak dejte like, jestli ne, tak dislike. Takže čau čau.